Herecký den, rodiče nám splní den. Děti, nahrát! V Tvrdonicích nám sice sluníčko nesvítilo, ale mateřské centrum Slunečko přímo rozzářilo areál TNS. Takovou spoustu aktivit, co maminky domluvili a nachystali, to se jen tak nevidí. Co všechno jste pro děti připravili? Tak máme tady spoustu atrakcí. Máme tady kolotoče, skákací hrady, přijela nám policie, hasiči, motorkáři s ukázkou své práce. Máme tady vystoupení klaunice, Vicky a balonkovou show. Máme tady od 5 hodin čiperkové, na nás čekají na pódiu a spoustu dalšího občerstvení, jídlo. Je tady toho opravdu moc. Účast policie a hasičů je úplně výborný nápad. Kdo na to přišel nebo jak jste na to přišli? Je to docela taková rarita. Je to super, máme hroznou radost, že tady hasiči i policie jsou. Moc jim děkujeme, protože jsou tady zadarmo ve svém volném čase. Připravili nádherné stanoviště, kde dětem ukazují samé zajímavé věci a přišli jsme na to tak nějak intuitivně. Maminky, máme tady totiž sbor dobrovolných hasičů ve Tvrdonicích, tak ti nám hodně pomohli a na policii máme asi nějaký kontakt, tak jsme je zkusili oslovit a přijeli ochotně a rádi. Jak vás podpořila obec Tvrdonice? Moc. Máme obrovskou podporu jak ze strany obce, tak máme spoustu sponzorů, jak už místních firm, máme i nějaké větší firmy z Břeclavy a podobně, ale obec nám pomáhá hodně. Jak zázemím, poskytl nám vlastně areál celý zdarma, veškeré připojení sítí máme zdarma a poskytl nám samozřejmě i nějakou finanční dotaci, bez které by to nešlo. Na své si přišli nejen děti, ale i celé rodiny. Odkud jste přijeli a co všechno jste připravili pro děti i pro dospělé? Dobrý den, přijeli jsme z územního odboru Břeclav a připravili jsme si to na dvě části. Kolegové u vedlejšího vozu mají ukázku výstroje a výzbroje, kterou běžně policista využívá, respektive máme tady prvosledovou hlídku, takže děti si můžou sednout do auta, vyzkoušet si balistickou výstroj, můžou si sáhnout na zbraň, kterou tady máme. Dále pro dospělé tady máme připravené simulační brýle, které simulují například, jak se chovají pod vlivem alkoholu, drog či únavy. Pro děti máme také připravenou Kimovu hru, mohou si vyzkoušet otisky prstů a další hry, co tady máme. Jezdíte často na dětské dny? Jezdíme často, využívají nás vlastně i mateřské školky, kde působíme preventivně. Není to vyloženě, že bychom dělali jenom dětské dny a nějakou atrakci, ale snažíme se tam dát i ten prvek prevence. Co jste dnes pro děti připravili? Tak my tady máme ukázku poskytnutí první pomoci, máme tady nějaké figuriny, na kterých je možné si to vyzkoušet, je to jak pro děti, tak pro dospělé, myslím si, že to je dost edukativní, že ty děti si můžou vyzkoušet, můžou se s tím někdy v životě setkat a je to celkem důležité tady ty základy první pomoci znát. Děláte často takovéhle výchovné programy pro děti? Upřímně je to asi poprvé, co zkoušíme tady zrovna tohleto. Většinou, když jsme se účastnili těch dětských dnů, tak tady máme nějaké čberové stříkačky, něco s vodou a tak podobně, takže dneska to je trošku novinka z naší strany. Chceme si to vyzkoušet a třeba to budeme opakovat i v budoucnu. Když si někdo zkouší hasičskou vestu, můžeme si myslet, že jeho snem je stát se hasičem. Co jsi teď zkoušel? Hasičskou uniformou. A chtěl bys být někdy hasičem? Ne. A čím bys chtěl být? Bankéřem. A je tady závěr. Kdo už s námi točil, ví, že ne všechno klapne na první dobrou. Jak se točila závěrečná klapka s dětičkami? A můžete klidně i křičet, jo? Teď to máte dovolené. Takže pozor, 3, 2, 1. Teď! No jo, no, koho by to napadlo? Přeci po 3, 2, 1 následuje teď. To přeci každé malé dítko ví. Tak děti ještě jednou a teď už správně.